Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané 5, plný kruh, pokračujeme druhým cvičením. A vy už víte, že si musíte přečíst zadání. Tak prosím. Přečti a napiš. Tak, číst budeme tady ty věty. Budeme tvořit znázornění a potom doplňovat příklad. Takže my se musíme trošku připravit. Nejdříve se připravíme tímhle tím interaktivním cvičením, kdy k nějakému zadání budeme vybírat znázornění. Takže pět řetkviček bez tří řetkviček. Která kolečka k tomu vybereme? Tady. Pět, jeden, dva, tři, čtyři, pět bez tří. Jedeme dál. Přečtěte si zadání a vybereme kolečka z názornění. Ukažte mi. Tady, ano, čtyři bez jedné. Další. Vybírejte, ukazujte. Čtyři bez tří. Další. 5 bez 4, tak tohle je jedna dovednost. A teď ještě druhá, my budeme mít znázornění a k tomu znázornění musíme vytvořit příklad sestavy. Takže kolik tady bylo nejdříve koleček? Všech 5. Kdo přišel? Někdo, kdo nám něco jedl, my říkáme, že bez, čili dáváme tam znaménko minus. No a kolik nám tady ubylo? 4. A kolik nám ještě zůstalo? Jedno kolečko. Tak jedeme dál. Diktujte. Čtyři. Bez. Jedné. Hlavná se. Tři. Další příklad. Čtyři. Bez. Nejdu moc, moc rychle? Dobrý. Tři. Ano, tohle jedno neškrtnuté. A ještě jeden příklad. Je to je jednoduché. Tak, to snad ani nestačím tak rychle nandávat, jak vy to říkáte. Tak, no a teď se pustíme do cvičení. Přečteme nejdříve pět paprik bez dvou paprik. Nejdříve pět koleček. Jedno, druhé, no to je šiška. Třetí, čtvrté, páté. Ubírám bez, takže touhletou čárkou škrtám dvě papriky odzadu. Jedna, druhá, takže pět bez dvou a vidím, že mi tady zůstaly tři neškrtnutá kolečka. Pět bez dvou rovná se tři. Dál to už zvládnete? Tak dobře. Tak chvíli počkáme, vy si přerušíte video a potom se to doděláme a porovnáme řešení. Držím palce. Tak. Pět kukuřic, bez jedné kukuřice, nejdříve kolečka, všech pět, jedno, druhé, třetí, čtvrté, páté, bez budu škrtat touhletou čárkou, šup, pět bez jedné, rovná se čtyři, jeden, dva, tři, čtyři. Tady pět, jedno, druhé, třetí, čtvrté, páté, bez čtyř. Takže tady se jedná orejská jablíčka, zůstalo nám tam jedno, pět, bez čtyř, rovná se jedna. Aby jsme měli důkaz správného řešení, tak takhle, jasné, máme to v pořádku, tak, teď jsme dokázali číst nějaké zadání, kreslit k tomu znázornění a ještě podle toho znázornění vytvořit příklad. Tak tohle už bylo hodně náročné.